Tak dneska tady pořádáme 45. ročník Velké ceny města Hradce Králové, který se jde pod záštitou primátora města a je to cyklistický kritérium centrem města. V dnešní den tady startují vlastně kategorie od nejmenších dětí, to znamená od dětí ze základních škol, kterých tady startovalo dneska kolem 300. Celá ta akce začala o 12 hodin. A vítězem se stal Jakub Novák. A vlastně vyvrcholí to závodem Legend, který startuje o 7:45 večer. Co se týká Legend, tak legendy jsou tady všichni, ale ty, na který se opravdu těšíme, tak Jirka Daler jako olympijský vítěz, Ryszek Szurkowski z Polska jako několikanásobný mistr světa a nositel medailí z olympiády a z mistrovství světa. Žel bohu, měl přijet další velká osobnost záležitosti závodu míru, Gustav Adolf Schur. Žel bohu, utrpěl na posledním tréninku zranění, tak se jako nedostavil. Samozřejmě tady toto je prvé řadě setkání, protože zazávodili jsme si dost, když jsme byli mladí, ale teď se setkáme a projedeme se, no, vyzkoušíme se, jak na tom, kdo je, jestli ještě může, nemůže a jak. No. Je to prostě, bude to spíš zábava. Co se týká legend, podařilo se nám na start dostat Ryszarda Szurkowského, několikanásobného vítěze závodu míru, mistra světa, s ním ho doprovází Jan Březný, který je dvojnásobný vítěz závodu okolo Polska, vyhrál závod Circuit de la Sarthe ve Francii a mnoho dalších profesionálních závodů. Z těch českých závodníků je tady Antonín Bartoníček, domácí Petr Matoušek, Pavel Doležel. Omluvila se nám spousta závodníků, těch legend, protože někteří pochází právě z míst, kde jsou zátopy, takže museli se samozřejmě věnovat jiným věcím. Omluvil se i Kamil Haťapka, který má teď na Slovensku předvolební kampaně za Slovenskou národní stranu. A myslím si přesto, že tyhle ty lidi tady nebudou, takže to bude velice kvalitní závod. A myslím si, že diváci se mají na co těšit. Škoda, že nám nevyšlo tak úplně počasí, jak bychom si přáli, ale takový je život. Moja pozycja w kolarstwie z tamtych lat zasłużyła na to, że się dobrze czuję tutaj pomiędzy legendami, pomiędzy kolarzami, z którymi kiedyś trzeba było się ścigać i od czasu do czasu wygrać. Także cieszę się, że mogę być w takim towarzystwie. Dobrze wspominamy tamte czasy.